over the South China Sea, the sport that never sleeps is alert and raring to go. Welcome, under the bright lights of the Marina Bay Circuit, to another Singapore Grand Prix. It's a very long, very physical lap, this one, and really, there's not much in the way of margin for error. So we have a bit of an endurance race for you tonight. The Marina Bay Street Circuit then has 23 corners, 13 to the left and 10 to the right, taking us a total of 3.1 miles around the landmarks of downtown Singapore. An average lap speed around here, just 107 miles per hour. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now I want to ask you about Kevin Magnussen. Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Daniel Ricciardo starts from pole position today. And starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Alonso, Lewis Hamilton, and Hülkenberg, Perez, Leclerc, Hartley, and Pierre Gasly. Stroll, Ocon, Carlos Sainz, and Grosjean, Ericsson, Van Dorn, Sergei Sorokin, and Kevin Magnussen. A Ferrari and Valtteri Bottas starts from the back of the grid. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 15. závodu 6. sezóny 15. opravdu? Asi jo? Ano, 15. závodu 6. sezóny mé kariéry a nacházíme se hluboko ve startovním poli, konkrétně na 19. místě. Kvalifikace se mi totiž vůbec nepovedla. A já jsem se vlastně tady v Singapuru ve všech trénincích i v kvalifikaci totálně trápil. Jestli z toho bude bod, bude to fantazie. A myslím, že po neskuse asi Sebastian Vettel dostane přeze mě. Pomyslel jsem se o místo nahoru díky penalty Valtteriho Bottase, že ten se přes mě okamžitě dostává, já to tady zkusím na brzdy. Došlo ke kontaktu mezi mnou a Stoffelem van Dornem. A čtý track limit je, že se dostávám před Romaina Grosjeana. A už jsem na místě 14. Kontakt. Ocon je ve zdi. Tak pojďme se podívat, co se stalo mezi mnou a Estebanem Oconem. Tady ho máme. Tady tvrdý souboj s Pierrem Gaslym. A já se tady takhle nacpu. No já jsem jako měl smůlu, no. Tak nakonec. Tak Esteban Ocon to odnesl jenom s poškozeným předním křídlem.
A vyprávání se teďka bude končit. Tak a zase zelená. Ricardo teďka na nejvyšší kolo, Ricardo si udržel první místo. Já teďka dostávám slipstream od Pierre Gaslyho a takhle na brzdy zase kontakt. Navzdory tomu jsem se dostal před Pierre Gaslyho. A přirobnu můj bývalý parťák Lance Stroll ve Williamsu. V boxech Ocon na výměnu jak pneumatik, tak celého předního křídla. No zázrak z toho závodu bude, jestli budu pořád lídrem šampionátu. Ty vole. A zase kontakt s Gaslym a myslíš, že tam něco ulétlo? Je to konkrétně... Byl to konkrétně z vozu Pierre Gaslyho. Já jsem z toho vyvázl ještě dobře. Připravím window, budu na ultrasoftech. Mám odstřelat také DRS-ko. Takže moc jsem z toho nevytěžil. Mám zase poškození? Ne. Tady jsem dříve udělal chybu, teď jsem se opět dotkl zdi. Tak teďka už budu stačit na pilu, protože... Tak. Na sebe napisal v tomhle kolej! Jenže se musím na ně útoknout, Carlos se Sainze. A bude mít dále DRS-ko, jenže já měl lepší výjezd z té páté zatáčky. Na dvojce Stroll Hartley na 9. a 10. místě. Mě teď hodně ujela. A v tomto závodě to vůbec na žádné body nevypadá.
Tak já jsem v boxech. S ním by si s ním spolíval na lean. A Ocon má softy žlutě označené pneumatiky. Tady se Ocon bude pokoušet dojíždět až do cíle. Takže mám před sebou čistou trať. Nikdo na mě neutočí. Ocon má na mě ztrátu 12,5 vteřin. Do prdele. No a teďka máme první flashback závodu. Asi tady je to. Tak a v plně si už jsou vážně teďka v boxech. Je tam teďka Kevin Magnussen. Na Mercedes to stačí nebude, na Pérez taky ne. Pak je tam McLaren, to asi také stačí nebude, je tam Gasly. A Leclerc také přede mnou. Že všichni v boxech nebyli všichni. Zbylí jezdci zajedou do boxu asi až v tomhle kole. Auto se mnou na ultrasoftech. V boxech Sebastian Vettel a taky Max Verstappen by tam měl být. A Ricciardo se vrací zpátky na první místo. Vettel s Verstappenem zabití za ním. Dá se své maximum na 37 na 42. A tady je dvojice Carlos Sainz a Brandon Hartley. A jsem na bodu. Hartley zajížděl do boxu z třetího místa. A nakonec není ani na 10. místě, i když pozor. No já si říkal, přál jsem si z tohoto zabudu vodit aspoň s jedním bodem. Ano a začít se na místě 10. To znamená na příště znamenající jeden bod. Ale přesto z toho šťastný nebudu, protože Vettel jde na místě 2. A ten se určitě
dostane přeze mě a bude nový lídr šampionátu. Ale ještě není konec. Hlavně jejich technika. No, neodjel jsem nic dosahu DLSka. No, Hartley skopne za ní křídlo. Teď tady prosvišel kolem mě. A tady... kontakt mezi mnou a Hartleym a Hartley padá pořadím dolů. To byl ale tvrdý souboj. No a rázem je 12. Romain Grosjean. Před sebou má Carlose Sainze. Pak by za ním měl být se Stoffel Vandoorne a Kevin Magnussen. Až... pak... dvojice Toro Rosso, Pierre Gasly, Brandon Hartley. Teď spadl až na místo 16. Pak by tam měl být Valtteri Bottas, Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson a Esteban Ocon. Dojede sem z Baltu 21. zatáčku a starta na Leclerca přes 8,3. Ale já jsem s tím brání útokům Carlose Sainze. Carlose má teďka schopen za ním křídlo, se nějak jako Grosjean, Vandoorne a Magnussen kontakt! A tohle to se teďka stalo. A zase na brzdy. Se vracím před soupeře, tady jsem ale nedobrzdil, jen tak, že jsem se nedotkl té zdi, tak se opět musel zase opatrně. Leclerc teď bojuje o 8. místo s Lancem Strollem. Ale pozor, tam Leclerc se dostává před Maxem Verstappenem, který se hodně propadl, že mi mu nevyšel jeden z útoků na Maxe na Sebastiana Vettla. Ty vole, teď mi někdo volá babička.